Ahoj všichni, tady Kovy. Druhé kolo prezidentské volby se blíží, což znamená jediné. Hlavní menšinou v naší zemi se stala fakta, pádné argumenty a klidná mysl. Jo. A vzniklá situace nás teda taky obdařila trochu bizáru. Tak se na to, co se v posledních dnech děje, pojďme podívat hezky souhrně. Pojďme nejdříve na to nejdůležitější, pravomoci. Občas mi přijde, že máme pocit, že nevolíme prezidenta, ale zlatou rybičku, která nám bude plnit všechny naše přání. I když je dost pravděpodobný, že za 5 let bude zlatá rybička hnedka po boku soudkyně Barbary, Kajínka a Popelu z vlajky EU kandidovat, tento rok tomu tak není. A prezident má omezené pravomoci. Tak například nerozhoduje o přijetí nebo nepřijetí eura, o tom rozhoduje vláda, potažmo instituce Evropské unie. Názory obou kandidátů jsou hodně podobné. Miloš Zeman je dlouhodobě pro přijetí eura. Jako pozitivní příklad udává Slovensko. Zavedení eura, což je součást evropské integrace, by naši suverenitu nijak nepoškodilo. Kritizuje přístup eurozóny k Řecku. Na druhé straně Jiří Drahoš je taky pro přijetí eura. Já bych byl pro přijetí eura, ale až po zevrubné debatě, po zevrubné diskusi a poté, kdyby se, jak doufám, podařilo přesvědčit společnost, že ta debata i případné přijetí eura má smysl. Takže argumenty jako, že pokud zvolíme Drahoše, hned tady bude euro, nebo pokud zvolíme Zemana, tak nás ochrání před eurem, jsou totální bullshit. Příklad číslo 2, prezident taky neovlivňuje přijímání nebo odmítání uprchlíků. O uprchlické politice rozhoduje vláda, ministři vnitra jednotlivých zemí a instituce Evropské unie, nikoli prezident. Ten o tom opět může maximálně mluvit nebo vyvíjet tlak na vládu a politiky. I v tomhletom názoru jsou prezidentští kandidáti velmi shodní. Miloš Zeman dlouhodobě brojí proti nelegální migraci a proti imigračním kvótám, odmítá je, stejné názory zastává i Jiří Drahoš. V červnové debatě minulý rok ale uznal, že pokud by státy jako Řecko nebo Itálie byly přetížené uprchlíky, Česká republika by měla zvládnout přijmout 2600 prověřených. Dodal ale, že se není úplně jistý, jestli by tady vůbec ti uprchlíci vydrželi, když to ani nechtějí být. Ale opět, tohleto prezident ze své pravomoci nemá reálně šanci ovlivnit. Takže ten argument na jedné straně, že Zeman zajistí, že tady nebudou uprchlíci, nebo na druhé straně, že Drahoš způsobí, že tady všude budou uprchlíci, je úplný bullshit. Teda nabízí se možnost, že by Miloš Zeman stál na hranicích a mlátil migranty hůlkou, nebo že by je Drahoš vozil v kufru svého auta do naší země. Jinak by to asi neovlivnili. Stručně a jasně, jestli bude na hradě Drahoš nebo Zeman, nijak neovlivní. Uprchlickou otázku, přijetí eura, nasazení armády v zahraničí nebo politiku EU. O těchto tématech je určitě důležitý mluvit, jsou ale absolutně druhořadý. Takže o čem prezident rozhoduje? Například jmenuje ústavní soudce, jmenuje členy Bankovní rady České národní banky a nebo rozhoduje o tom, kdo bude nebo nebude sestavovat vládu. To je v tuhle tu chvíli docela důležitý téma. Prezident Zeman totiž nad vodou drží Andrej Babišek a nechce po něm ani na podruhý 101 podpisů, takže před 2 týdny lhal. Takže pokud bude prezidentem opět Miloš Zeman, Babišovi v cestě nebude stát nic a bude moct v demisi bez důvěry vládnout všem ministerstvům další 4 roky. To bude veselý. Na druhé straně Jiří Drahoš řekl, že by trestně stíhaného Babiše premiérem nejmenoval. Prezident taky podepisuje nebo vrací zákony a může vypsat amnestii. Takže až se zase v televizi budou řešit nějaký pikantní témata, položte sami sobě otázku, může s tím ten prezident vlastně vůbec něco udělat? Většinou je odpověď ne. Pojďme na další téma a tím jsou dezinformace, nebo chcete-li falešné zprávy, hoaxy, fake news a tak dále. Drahoš má na slouchátko v uchu, ze kterého mu někdo radí. Prezidentovi zbývají poslední měsíce života, má rakovinu a odmítl léčení. V brýlích Jiřího Drahoše je čip. Zemana není nutné volit v druhém kole. Hlasy z prvního kola se totiž automaticky přepočítají. Drahoš byl estébák. Zeman byl estébák. Drahoš je pedofil. Zeman zinscenoval útok feministky pro větší pozornost. Až Drahoš vyhraje, jmenuje Kalouska premiérem. No, Zeman nemá nohu. Pokud si myslíte, že podobným blábolům nikdo nevěří, tak se šeredně pletete. Tohle jsou věci, které se běžně vyskytují v komentářových sekcích, což jenom poukazuje na to, kolik mediálně negramotných lidí mezi náma žije. Asi nejvíc mě pobavila dezinformace o tom, že Drahoš je iluminát, protože je členem jakéhosi temného římského klubu. Ve skutečnosti československý římský klub přitom zakládal právě Miloš Zeman, udělal si přitom fotku s pánem, který za všechno může, a dokonce mu dlouhá léta místo předsedal. Československý římský klub se potom středil hlavně na ekologii, takže nejde o žádný ilumináty. Sorry. Na vás mrknul.
Sociálními sítěmi taky klasicky proběhly falešní citáty, jako například tenhle ten, a taky fotky vytržený z kontextu. Například tahle fotka, která vznikla na kongresu chemiků v roce 2013, kde se Drahoš tehdy jako předseda Akademie věd potkal s Angelou Merkelovou, která je vystudovaná chemička, měla dokazovat, že je Drahoš poskokem Merkelový. A v tomhletom kontextu ji sdílel poslanec SPD Novák. Na druhé straně, tahle ta fotka pana prezidenta s první dámou zase měla demonstrovat to, že je ve skutečnosti jenom přisluhovačem islámu. Prostě opět totální bull. Souhrně k dezinformacím, ověřujte si zprávy a když se něco zdá být až moc senzační, patrně to nebude pravda. Tak pojďme na další téma. Kampaň Jiřího Drahoše je trošku jako vařená rýže. Neurazí, nenatchne. Na druhé straně kampaň Miloše Zemana je jako Big Mac. Objednáte tohle, dostanete tohle. Pokud se ptáte, odkud vůbec berou kandidáti peníze, jak jsou kampaně financované, v případě Miloše Zemana je to absolutně neprůhledné. Téměř 10 milionů korun je schovaných pod spolek Přátelé Miloše Zemana, který vede Mynář a Nejedlý. Tenhle ten spolek funguje jako prostředník pro skutečné sponzory Zemanovy kampaně, kteří asi mají nějaký dobrý důvod, proč nechtějí být vidět. Peníze na prezidentovu kampaň poslala taky Strana práv občanů, která má oficiálně na svém transparentním účtu jenom 100 korun a navíc splácí velký dluhy po volbách. Přesto někde našli přebytečný 1 300 000 korun. Její předseda nedávno nebyl schopen původ těchto peněz vysvětlit a tak radši utekl ze studia DVTV. No a nedávnou pošpinující kampaň Stop imigrantům a Drahošovi, která patrně cílí na nejhloupější z hloupých, financovala Euro Agency. To je předseda Miroslav Šen, který zároveň spolu zakládal Mountfield, který shodou okolností nedávno koupili Číňani. Šen dal Zemanovi na kampaň skoro 2 miliony korun. Přiznám se, že aby tohleto video nepůsobilo jako nějaký hejt na Zemana, tak jsem se fakt hodně usilovně snažil najít nějaký nesrovnalosti ve financování Drahošovy kampaně. Žádný jsem nenašel. Je to zcela transparentní. Všichni dárci, od těch nejmenších až po ty největší, jsou přehledně vypsaný na Drahošových stránkách a na jeho transparentním účtu lze najít, kolik za kampaň utratil a od koho ty peníze dostal. Takže tady máme učebnicový příklad transparentní a netransparentní kampaně. Jaká je naše strategie? Strategie, to, co jsem říkal v minulém videu o prezidentských volbách, do puntíku platí. Miloše Zemana, dlouholetého politika s neuvěřitelnou řadou zkušeností. Jedna věc se mu musí nechat, je to úžasný strateg. V prvním kole odmítl Miloš Zeman účast v jakékoliv debatě se slovy: každý kandidát by měl být posuzován podle výsledku své minulé práce a nikoli podle toho, co řekne v hodinové debatě, kde se většinou slibuje. Těsně po sečtení výsledků prohlásil toto: a nebudu mít dokonce nic proti tomu, když ty debaty budou dvě. Kdyby byly tři a více, uznejte, že by vaše diváky už poněkud znudili. Drahoš se dvěma debatami souhlasil a Miloš Zeman o dva dny později přijal pozvání do 4 prezidentských debat. Zeman tedy klasicky otočil o 180 a totálně popřel sám sebe, Drahoše tím ale dostal do lost situace. Ten buď vypadal, že se Zemana bojí a odmítá s ním jít do debaty, a nebo že se podřizuje tomu, jak Miloš Zeman píská. Drahoš nakonec na dvou debatách trval, čímž dal ovšem prezidentovi dvakrát v hlavním vysílacím čase hodinu a půl solo. Nejdřív na Nově a potom na TV Soukup, teda Barrandov. Oba se tady poprvé utkali až v úterý večer na TV Prima. A stala se neuvěřitelná věc. Neprohrál ani Drahoš, ani Zeman, ale TV Prima. Výběr témat byl jedno velký VTF. Moderátor spíš než moderoval počítal, kolik se zrovna dívá diváků. Sleduje 2 miliony 200 tisíc diváků. A to publikum? Vy možná budete prezidentem. Tak, už za 4 dny. Vlastní šály. Totální nedůstojný dno. Fakticky se toho diváci taky moc nedozvěděli, protože samotný mluvení kandidátů zabralo jenom lehce přes polovinu debaty. 10 minut tleskalo nebo bučelo publikum, 14 minut mluvil moderátor Boříšek a přes 5 minut zabralo nelogický přepínání do studia. Přátelé, pokud vás můžu o něco upřímně poprosit, sdílejte tohleto video, pokud se vám líbilo a pokud vám přijde důležitý. Myslím si, že je v něm spousta věcí, kterou by lidi, kteří jdou k té volební urně a budou tam ten lístek házet, měli vědět. A jak říká Miloš Zeman, nevolte podle politických debat. Volte podle toho, který z těch kandidátů je vám blíž, se kterým víc souzníte, nenechte se ovlivnit žádnýma dezinformacema a prosím, pamatujte na to, co prezident reálně může a nemůže ovlivnit. Protože většina z těch témat, které se v médiích probírají, jsou absolutně nepodstatný. No, a pokud byste chtěli to moje 15-hodinové probírání se diskuzníma fórama, dezinformačníma webama,
a veškerou tou žumpou ocenit. Budu moc rád i za váš like nebo odběr. Pokud chcete diskutovat, budu rád, když rozjedete slušnou diskuzi dole v komentářích. Prosím, argumentujte fakty, nikoli emocemi. A dokažme, že jsme lepší než ty lidi, kteří přišli do té televize. Tady vlevo, to je zajímavá věc. Tady vždycky sedějí blbci. Tak se mějte krásně a šťastnou volbu, ať už volíte kohokoliv. Ahoj.